vítám vás u nového pořadu AATV. Dneska s Jarkou Rychnebachovou a budeme si povídat něco o kraniosakrální terapii. Než se k tomu dostaneme, mohla bys nám něco malinko říct o sobě? Ahoj, děkuji za pozvání. Původně jsem zdravotní sestra, ale už před těma x lety mě neuspokojovalo to, co se ve zdravotnictví děje. Takže na mateřské dovolené jsem začala dělat všechny druhy různých masáží, reflexní terapie, bolen terapie a podobně. Ale na spoustu let jsem zůstala u kraniosakrální terapie, která mě nadchla ze všech stran. No a teďka postupně přidávám kvantování a podobně. Kraniosakrální terapii teda děláš jak dlouho? Počítala jsem to a mám pocit, že asi 17 let. 17 let. Dobře, já a možná spoustu našich diváků jsme úplný lajci, čili slyšel jsem pojem kraniosakrální terapie, ale vlastně vůbec nevím, co to je. Takže jak bys to lajkům představila? Je mi to jasné, dneska se o tom všude píše, ale samozřejmě pod tím cizím názvem si běžný člověk nepředstaví nic. Proto jsem vzala tyto modely, protože kranium je lebka a sakrum je křížová kost. A už z názvu kraniosakrální vypovídá, že je to uzavřený systém. Takže my pracujeme na celém systému páteře a lebky a pánve a dochází zde k ovlivňování mozkomíšního moku a takzvaného kraniosakrálního pulzu. Když se vrátím trošičku k historii, tak kraniosakrální terapie navazuje na začátek 20. století, kdy William Sutherland zkoumal lebku, jednotlivé kosti a jednotlivé švy. Dodnes se učí, hlavně u nás, všude ve světě to tak není, že lebeční kosti srůstají. To znamená, že se lebka stává jednou kostí. Ale už tenkrát William Sutherland a jeho výzkumy ukazovali, že naopak tady ty lebeční švy jsou pružné a chrupavčité a že se v těch švech lebka a její kosti hýbou. A tady na tomto principu nebo na práci je založená kraniosakrální terapie. Na několik nebo možná na dost let tyto informace zapadly a potom zhruba v 70. letech 20. století se John Appleger v Americe k tomuto vracel a více to zkoumal i prakticky, i vědecky a hodně přednášel po celém světě a vlastně donesl tyto informace do celého světa. Takže naše kraniosakrální terapie na něj navazuje a schválně říkám naše, nebo to, co dělám já, protože pak ještě se dneska hodně mluví o kraniosakrální biodynamice. Ta víc pracuje s energetickou úrovní, na rozdíl od nás, kteří jedeme podle toho Johna Appledgera s tou biomechanickou úrovní. Takže, jestli tomu správně rozumím, existuje kraniosakrální terapie, ta je v zásadě jenom jedna, a pak kraniosakrální biodynamika. A dá se říct, že kraniosakrální dynamika navazuje na kraniosakrální terapii, ale nepracuje tam tolik s tou mechanikou těla, to znamená s těmi anatomickými souvislostmi, ale víc pracuje s tou vyšší energií. Jo? Právě John Appledger se víc zaměřil na zkoumání spolupráce lebky a pánve a páteře, kdežto ten William Sutherland pracoval hlavně s lebkou a na ní právě navazuje, na ty jeho výzkumy navazuje ta kraniosakrální biodynamika. A když to převedu do praktické úrovně, znamená to, že když někdo spadne na zadek, narazí si kostrač, tak se to velmi často odrazí na lebce a třeba za x let, klidně za 10-15 let se můžou objevit migrény. A nebo naopak, když se stane nějaký pád na hlavu, může se to odrazit kdekoliv v celém těle. A nebo další souvislosti, které s běžným lidem nemusí dojít, že po operacích, když jsou někde na těle jizvy, tak přes stažení fascií, k tomu bych se dostala později, můžou vzniknout problémy a bolesti kdekoliv jinde na těle. Třeba často, když jsou nějaké operace podbříšku, slepák, císaři, tak se můžou u lidí projevit problémy zmrzlého ramene. A pokud se to fyzioterapeut
fyzioterapeuticky ovlivňuje jenom na místě těch ramen, tak buď dojde k úlevě a vrací se problém, anebo se uleví jenom do určité úrovně a nezmizí úplně. Ještě bych chtěla říct, že kraniosakrální terapie není žádná alternativní metoda, protože v Americe se to studuje v rámci osteopatie. A osteopatie to je metoda, která vychází z toho, že když se napraví vadné postavení kloubu nebo páteře, tak se tím pozitivně ovlivňuje veškeré orgány těla. Takže dá se říct, že kraniosakrální terapie minimálně ve světě je, řekněme, i západní medicinou uznávaná. Přesně tak. A v Čechách? Tady ne, není to žádným způsobem akreditované. Mm-hmm. Takže jedeme si tady vlastně po vlastní linii, ne v rámci lékařství. Za mě je to dobře, protože já jsem se snažila, protože některé výcviky vedu, snažila jsem se dostat pod ministerstvo školství, aby to mohlo být akreditované, ale pak jsem to úplně odstoupila, protože pohled kraniosakrální terapie na ošetřování klienta je úplně jiný. Mm-hmm. Zdravotnictví bere zodpovědnost a pacienta do něčeho nutí, si troufnu říct, kdežto při naší práci my dáváme zodpovědnost zpátky tomu pacientovi. Takže my nejsme zodpovědní za to, aby se člověk vyléčil nebo aby mu odezněly bolesti, ale přes tělo nasloucháme tělo, necháme se vést, aby ten člověk potom sám našel, kde je nějaký problém a sám udělal tu změnu i v životě. Děkuju za krásný úvod. Zmiňovala si, že máš vlastně připravenou i nějakou animaci a trošičku hlubší vysvětlení těch principů. Jak to teda funguje? Ano, animace je moc hezká a díky ní si můžeme s nás představit, co vlastně kraniosakrální terapeut cítí. Už jsem říkala, že základem je vnímání kraniosakrálního rytmu. A ten kraniosakrální rytmus souvisí s pohybem mozkomíšního moku. Mozkomíšní mok je ta tekutina, která dělá vodní postel mozku a míchy a chrání ho. Takže mezi mozkem a lakou. Přesně tak, ano. A chrání ho na všech úrovních, to znamená jednak mechanicky, ale jednak třeba imunologicky a podobně. A ten mozkomíšní mok zvětšuje své množství a potom zmenšuje svoje množství. A tím pádem se hýbou i ty lebeční kosti. To je jediná věc, kdy člověk jako terapeut může pomoci sám sobě, protože už jenom tím, že vnímám svýma rukama pohyb těch lebečních kostí, anebo kdekoliv na těle pohyb toho těla, tak to tělo reaguje na ten můj vjem. To znamená, pozorovatel jenom tím, že pozoruje, se stává účastníkem děje. S tím pracuje i kvantová fyzika. To znamená, že já nemusím, nebo kraniosakrální biodynamika nedělá tolik jednotlivých technik, jako my v té biomechanické úrovni, ale jenom tím, že pozorujeme ten pohyb a vlastně splyneme s ním, tak dochází ke změnám. Takže je to taková sebereflexe, tak jak přesně cítím tak, ten pohyb. Přesně tak. A už jenom, tak jako když někoho pozoruju a upřímně někoho pozoruju, tak v tu chvíli se začne člověk kontrolovat, užívat. Ano, jestli nemá ten poklopec rozepnutý a podobně. A stejně tak reaguje i ten systém. To znamená, když jsem plně při vědomé pozornosti, co se děje s tím tělem, tak i tam mu jakoby nastavuju zrcadlo a tím pádem si s nás ten sebeléčivý aspekt toho těla uvědomuje, že něco není v pořádku a sám už tam posílá ty sebeléčící síly. Je teda možný i bez výcviku, že bych já byl schopný cítit svůj vlastně řekněme nitrolebeční? Kdyby jsi věděl, tak a tak ano. Takže nevyžaduje to nějaký velký výcvik, aby to... Určitě ne. Vyžaduje to jenom umět se pozorovat. Umět se cítit. A to je jedna z věcí, co hodně lidí v dnešní době potřebuje, protože jak se více a víc odpojujeme, tak spousta lidí necítí, že je mu zima, necítí, že je mu teplo, necítí, že má hlad, jak jsme fakt sousedění v té hlavě a přemýšlíme. Takže za mě je to i důležité naučit klienty tady toto. Naučit se vnímat svoje přesně potřeby, tak, pocity, přesně, tělo. Přesně, takže když někdo leží a já ho ošetřuju, tak v podstatě není tolik důležité, co cítím já, ale je moc důležité, co cítí on. Takže se ho ptám, co cítí, co se mění a vlastně tím víc ho přivádím k vnímání svého těla. Ráda bych se i vrátila k, nebo
zaměřila na povídání trošičku o stresu, protože ve chvíli, kdy jsme ve stresu, tak se velmi stáhneme a vlastně zatneme svaly. A další souvislost je, když nevyjádříme nějaké emoce a podržíme je v sobě, tak musíme zase zatnout svaly a tím pádem postupně začínáme omezovat vlastně celé naše tělo, následně projev a následně i myšlení. Takže jsem přesvědčena o tom, že při kraniosakrální terapii do všech těchto úrovní můžeme zasáhnout a všechny tyto úrovně můžeme postupně uvolňovat. John Appleger to nazýval somatoemocionální uvolnění. Somatoemocionální uvolnění a dokonce používal název energetické cysty. To znamená, když nějaká energie nemůže z těla odejít, tak se začne jakoby zapoutřovat. Pokud má tělo dostatek síly, té vitální síly, tak rozprostře tady tuto energii a nevznikne v těle žádný blok nebo problém, ale pokud je tělo oslabené, tak naopak ta kulička té energie tam zůstává a potom může způsobovat problémy v místě anebo i někde jinde. A právě když je hodně hluboké uvolnění, tak se tělo samo začne hýbat a uvolní tu cestu, aby to napětí mohlo odejít. A my jako terapeuté to jenom podporujeme, takže je tady takzvaná technika unwinding, neboli rozmotávání, kdy si představíme dřív, jak bylo to telefonní sluchátko s tou spirálou a vždycky se to nějak zamotalo a my jsme to museli vzít a to sluchátko se točilo a uvolňovalo se. Tak stejně tak se můžou uvolňovat fascie a tkáně v těle. A my jako terapeuti jenom podporujeme třeba hlavu nebo určitou končetinu, následujeme pohyb a dojde k rozmotání toho somatoemocionálního bloku. A u tohoto se velmi často uvolňují porodní traumata. Takže bývá to zase velice hluboké uvolnění a už jsem zažila i na sobě, ale i na některých klientech, že dokonce docházelo k uvolnění vzpomínek a emocí z minulých životů. Takže jako takový obecný problém, který řeší kraniosakrální terapie, je, řekněme, jakákoliv naše tenze, jakýkoliv napětí, ve kterém jsme stuhnutí, takže dochází k tomu uvolnění. A jak teda na fyzický, tak řekněme mentální rovině. Přesně tak. A proto se to dá doporučit úplně každému. A právě ten náš biomechanický způsob je pro mě velice snáze vysvětlitelný každému. To znamená i technikovi. Není problém, protože ty energetické věci, lidé, kteří s tím nepracují a jsou opravdu hodně na zemi, tak zbytečně třeba neberou. Když to tady je to opravdu biomechanika a Appleger dělal velké vědecké výzkumy, i co se týká fyzikálních jevů na těle, anebo mechanických. Je třeba vyzkoušené na mrtvolkách, že když táhli ischiadický nerv, který je v celku dost silný, takže se dá uchopit a opravdu ho dlouho a jemně táhli, tak se i u té mrtvolky posunula tady ta červená kostička. A to pak dělá, to máme skoro všichni posunuté z různých důvodů, ale pak nám to může ovlivňovat třeba oči. Protože to je kost, přes kterou prochází zrakový nerv a všechny okohybné nervy. Takže další možnost ošetření očí. Rozumím, děkuji. Děkuji. Při jakým druhu problému třeba se můžu začít zajímat o kraniosakrální terapii? Takže za mě, kdy já to radím, nebo doporučuji svým klientům, kteří přišli na nějakou jinou metodu za mnou, tak po všech operacích, po všech úrazech, po všech traumatech zvenku, protože, jak jsem řekla na začátku, jakýkoliv náraz nebo úder, především na hlavu, může způsobit blok v těle. Náraz v tuto chvíli nebo v rámci kraniosakrální terapie se myslí i větší facka. Takže kdo z nás, kdy se učil chodit, nespadl na zadek, na hlavu, nespadl z kola a lidi vůbec neví, že současné problémy můžou souviset s příčinou někdy před 20 lety. Takže to doporučuji já, ale jinak spousta lidí chodí jenom protože ve stresu, anebo protože se potřebují zregenerovat, mají třeba velkou únavu. Velký účinek krania je uvolnění.
uvolnění na všech úrovních. Takže uvolňuje se i úroveň emocionální. Někdo začne plakat a řekne, já vůbec nevím proč, protože jsem posledních pět let šťastná, ale klidně tělo může uvolnit vzpomínku, když třeba před 30 lety umřela babička. Takže i já, když začínám pracovat, nikdy nevím, do čeho budu zasahovat a co se vlastně uvolní a co vyleze na povrch. Dá se nějak velmi ve stručnosti přiblížit, jak probíhá vlastně práce kraniosakrálního terapeuta? Určitě. V první řadě bych řekla, že je velmi jemná, neinvazivní, musí být trpělivá, takže já nemůžu tlačit to tělo někam. A opravdu naší výsadou je, že nevím, co je správně, ale poslouchám, co mi to tělo řekne. Hodně mi to řekne přes proudění mozkomyšního moku a toho kraniosakrálního rytmu, který právě my jako kraniosakrální terapeuti naciťujeme. A naciťuje se nejvíc přes lebku, přes chodidla a přes křížovou kost. A ten kraniosakrální rytmus, to si právě taky člověk nedovede tak jednoduše představit, vůbec nesouvisí s tepem srdce ani s dechem. Nezáleží, jestli člověk utíká nebo leží a spí, ale záleží právě na tom, je ovlivněn, že někde je nějaký blok a tam právě ten kraniosakrální rytmus je omezen. Dobře, takže přijdu k tobě jako klient. Ano. Můžu si to představit, že to je něco blíž podobného, řekněme třeba masáži, fyzioterapii? Nebo... Vůbec. Spíš je to podobnější reiki. To znamená, že člověk se nevyslíká, lehne si na záda a ty dotyky jsou velmi jemné. Takže jemnost je na úrovni 5 gramů, to znamená obálky. A i ty pohyby, které já následuju, popřípadě uvolňuju, protože kosti se používají jako páky na uvolnění mozkomíšních plén, ty pohyby ten člověk vůbec necítí. Takže právě naopak přichází dotazy, vy děláte reiki, vy vlastně vůbec nic neděláte a máte položené jenom ruce. Ale my jako terapeuti vyciťujeme ten pohyb toho těla a podle toho, když někde to neproudí, jak by mělo, tak tam to místo ovlivňujeme. Takže zvenku ani vidět není vůbec nic. Takže pro úplnýho léka, jako jsem já, který ale třeba víc už slyšel o reiki, ano. Tak to může vypadat, ano. Ale není to to samé. Přesně tak. A naopak spousta lidí, kteří přijdou, tak jsou už v vozovkách ezotericky zaměření a třeba pracují s energií. Takže jenom když chytnu paty a uvolňuju přes nohy, tak spousta lidí začne cítit tady čelo. A říkají, je, mně se otvírá třetí oko. Na to já říkám, bohužel, není to tak jednoduché. Ale děje se vyloženě mechanická záležitost, protože tady na čelní kosti a vevnitř na čichové kosti je upevněná membrána, která je mezi hemisférami a i přes dotyk, přes chodidla se uvolňuje tady to připojení. To znamená, lidi cítí většinou třeba teplo anebo pulzování a mají pocit, že je to na energetické úrovni, ale naopak je to přímo ta mechanika toho fyzického těla. Při jakýmkoliv problému, který řeším, můžu zkusit kraniosakrální terapii. Přesně tak. Je něco, co by si vyloženě nedoporučila při určitých nějakých problémech? Ne. Terapie jako taková nemá žádné kontraindikace, jenom určité techniky ošetření mají pár kontraindikací. Takže obecně ne. Výjimka je třeba, že na začátku těhotenství se takzvaný klidový bod nedělá, anebo tam, kde by se zvyšoval nitrolební tlak, to znamená, nevím, tumor mozku nebo aneurysma, tak v tu chvíli se nesmí zvyšovat nitrolební tlak, ne tlak krve. Takže ostatní techniky se dělat můžou, ale nedělají se tady ty jednotlivé speciální techniky bodu klidu. Obecně ta technika je v pořádku. Přesně tak. De facto kdykoliv, ale v určitých chvílích určité detaily té techniky. Přesně tak, ano. A právě naopak, jak spousta různých macérů, terapeutů, lékařů dávají ruce pryč od těhotných, tak naopak pro těhotné je to velmi vítané a velmi úlevné jako příprava k porodu a podobně. Ale to bych nechala, když tak na nějaké další povídání. Existuje možnost, že by mohl tuto techniku vlastně člověk dělat sám na sobě? Moc se to nedoporučuje. Sice vznikla jedna kniha, kde se techniky popisují, ale
My s kolegyní, když učíme kranio, tak to nedoporučujeme. Hlavně z toho důvodu, že ta práce na té hlavě musí být velmi jemná a citlivá a my kolikrát na sebe dostatečně citliví nejsme. Nehledě na to, že když nás něco bolí, tak si už něco děláme, aby už to teda přestalo bolet, ale to není cílem kraniosakrální terapie. Tam opravdu to tělo přesně řekne, co má být uděláno a třeba zrovna toto místo není na pořadu dne a třeba až na počtvrté na ošetření teprve nám dovolí na toto místo šáhnout. A důvodem může být třeba retraumatizace, aby nedošlo k retraumatizaci. Protože samozřejmě velmi těžké věci potlačujeme a opravdu si je i nepamatujeme. Takže když řeknu příklad, přijde žena, která byla znásilněná a opravdu to tak potlačila, že si to nepamatuje, hlavně když se to stalo v dětství, tak nás tělo třeba ze začátku vůbec nedovolí, nepřitáhne nám na práci na pánvi. Takže třeba pracujeme na hlavě, kdekoliv na těle a třeba až já nevím, na popáté ošetření teprve v tu chvíli můžeme na tu pánev šahat. A mám zkušenosti, třeba to se stalo kolegyní, která se mnou tenkrát studovala, tak ta věděla, že byla znásilněná, ale nepamatovala si tu chvíli. A postupně se jí ten čas jakoby prodlužoval, pamatovala si víc a víc, přesně to, co dokázala emocionálně zvládnout a integrovat. Protože kdyby se do něčeho šáhlo rychle a naráz, tak ta retraumatizace může přijít. Pokud by někdo z posluchačů měl zájem se začít vzdělávat v této oblasti, existují proto teda, řekněme, kurzy? Ano, ano, ano. A jak dlouho třeba trvá takový studium, než člověk vůbec může začít, ne, že bude vyloženě zkušený, ale může začít provozovat. Ano, takže znovu se vrátím k tomu, že učíme biomechaniku podle Johna Apledgera. Můj učitel byl Nijesh Ulrich Hesse z Německa a když tady končil, předával nám tento koncept, takže jedeme podle něj a výcvik 1 je 6 dnů, pak doporučujeme třeba půl roku pauzu, výcvik 2 zase 6 dnů a pak výcvik 3 5 dnů. Mezi tím samozřejmě člověk potřebuje trénovat, takže my říkáme určitě trénujte, mají určitý koncept, jak by trénovat měli, ale nenazýváme to ošetření, protože hlavně v té trojce se potom učí, jak s tím klientem pracovat. Že není jednoduché, není těžké naučit se techniky, to je jednoduché, to se naučí úplně každý, ale není jednoduché potom pomoci klientovi projít a integrovat a zpracovat ty prožitky, které se vyvalí. Samotná technika není tak složitá, ale aby vlastně ten, řekněme, terapeut byl připravený na to, ano, co s tím může souviset. Přesně, přesně tak. Právě ty velké emoce. Takže třeba se mi stalo, že byla známá, která s tím neměla problém, ale když přišla příště, tak říkala, týden jsem potom zvracela. Až tak? Ano, může být je cokoliv. To časté? Ne. Úplně časté to není. Já samozřejmě vždycky všechny připravím na nejhorší, že jim fakt může být hodně zlé. A pak se to začne zlepšovat, což je pro mě to, že šahám do toho správného místa. Tak jak po homeopatii je přirozené nejdřív to homeopatické zhoršení a pak se to začíná zlepšovat. Takže spousta lidí většinou cítí úlevu, ale sem tam se někomu stane, že se mu to zhorší a pak se to teprve začne zlepšovat. A za těch 17 let se mi to stalo asi 3x, že opravdu byly velké problémy, které neustupovaly. Tak samozřejmě jsem s tím člověkem ve spojení a říkám, kdyby bylo cokoliv velkého nebo divného a neodcházelo, hned volejte a hned pokračujeme dál. Jako pro mě je to, že ještě něco neprošlo. Většinou to těm lidem, říkám zjednodušeně a mám ráda ty obrazy, že je to jak když se hodí kámen do rybníka a jdou ty vlnky. A ty vlnky, ten kámen je uvolnění toho určitého bloku a ty vlnky potom, jak jdou, to je ta uvolněná energie a ta může narážet na další bloky. Takže některé další bloky to rozpouští, to znamená, že je člověkovi třeba i špatně trošku, ale některé to může až rozbíjet a to znamená, že je mu víc špatně. A v tu chvíli, kdyby to neodcházelo, řeknu přijďte a pojedeme kousek dál, aby jsme pomohli i tomu dalšímu bloku. Je standardní, že teda ta terapie probíhá na několikrát? Ano. Nebo? Ano, ano. Nás učili tenkrát, že je potřeba 6x a teprve, když 6x se nic nestane, takže to nemá smysl v tuto chvíli, anebo je potřeba jiná terapie. V dnešní rychlé době já říkám 3x. Takže když 3x a vůbec žádná úleva nepřijde, tak říkám opravdu běžte někam jinam na nějakou jinou terapii.
Ale třikrát znamená, že se nepohne vůbec, vůbec nic. To znamená, člověk přijde s určitým problémem, já nevím, problém žaludku, ten se nezlepší za třikrát, ale člověk začne líp spát, přestane být nervózní. To znamená, že na něj kranio krásně funguje. Něco to posunulo, něco to změnilo. Přesně tak. A v jedné knižce ohledně biodynamiky, tam jsem dokonce četla, že chodila klientka každý týden, rok na ošetření a vůbec nic se nedělo. Že i ten ošetřující z toho byl nervózní a sám si říkal, proč ta paní chodí, protože nebyl vůbec žádná změna. Ale po roce kvantový skok a změnilo se úplně všecko. Předpokládám, že u nás by to tak neprošlo. U nás by to zdal člověk dřív. Přesně tak. Dobře, tak já ti moc děkuju. Na co se můžeme těšit příště? Aha, příště by nebylo špatné popovídat o dalším vlivu, právě jak jsem naznačila ty jizvy, to znamená o fascích. Dobře, takže ještě jednou děkuji. Příště zase s Jarkou si povíme o kraniosakrální terapii a zaměříme se na fascie. Děkuji.